jedem! A později? Jasně, já ti věřím. Ahoj. Dominik! Dominik! Díka, ani se už nevšimla. Jaj! Jo, volené, kde jde to vidět? Banán! Zabil. Aramo, jde, máš moc tlustý sklo. Op, op, op. Ladíku, Láďo, udělej tam to, jak děláš. Ahoj. Jo. Ronaldinho. Aha. Mare, co zkoušíš? A proč ne? Však si říkal, že jsi Ronaldinho! Tomáša!
Můžeš mi říct, že vy jste byli? Vy až můžeš říct. Koho? A ty? Jo, nekecej. Ahoj. Kam jdeš, vole? Co nacvičuješ? Aerobik. To co to? Přijdete zpátky, ne? No dělej to. Hej, to už je moc uraž. Uraž. Jedině tvůj zadek. Co to je můj zadek? Tomáš! Martina, kurva, omanečka! Martin! Piče! Dejte poslední gól! Mare, co si koušíš? Kiklop. Kiklop. Ale jo, ta triky zase. Jdi kiklop. Hej, jseš kiklop? Ahoj. Piče. Ale jo, ta triky zase. Don't go again, yeah? Over the side, let's go. Máme jít. No. Pojďte vy, děvky. Takže, točím, konec fotbalu, ne? Já. Peace, man. For old people. Koho? A proč? Rychle, more! More, vypneš to, kajkoš!